So tell me, how do you feel, Mr. Blythe? I'm relieved to be out of Pankratz jail. It wasn't bad, but it wasn't exactly fun. I'm relieved to be out of jail, but if it's necessary for me to return to Prague to go to this court thing, I certainly will. I'm no flight risk. And this concert that happened, I've played thousands of concerts. No, jestli to chcete přeložit, tak já musím jenom kousek, abych si to pamatoval. Takže je mu dobře, že byl propuštěn z toho vězení, ovšem jako dopředu si plánuje, že tedy Prahu zpátky navštíví, protože jemu mrzí ho to, jak to všecko bylo nebo je, a chce, aby se to všecko vysvětlilo správně, continue. Yeah, I've played thousands of concerts, and to people who are not used to this type of music, I know it must seem crazy and violent, the appearance, but that sort of activity is normal at a concert, that type of dancing. Že to bylo, že se hraje mnoho koncertů takovýchhle v této kategorii hudby, v tomto žánru, bych řekl já, ale ti lidé, kteří je navštěvují, jsou zvyklí na tu atmosféru tam, ale ti lidé, kteří jsou, pardon, jako já už třeba starší a nechodí tam, ty na to zvyklí nebudou. No, já to překládám trochu svými slovy, ale je to, co říká. So, you know, like I said, that sort of behavior is normal at concerts. It is very tragic that a young man died. I feel very bad that a fan of my band is dead. That his family has to go through it. It's terrible. I feel awful for them, but it's a tragic coincidence in my mind. Je to hrozný, jaký to mělo následky, tahle ta taková náhodná situace, a všechny to velice mrzí. On řekl to předtím, já jsem zapomněl, že bude samozřejmě jezdit do Prahy, tak aby se to všecko vysvětlilo. Nemá v nejmenším úmyslu se Praze nějak vyhýbat. Nebojí se, že ho tady znovu zatknou? Tak to je na Praze, ale jemu záleží v životě na tom, a to říkám já, to neříká on, jemu záleží v životě na tom, aby se celá věc vysvětlila. To není někdo, kdo si může dovolit, aby účinkoval po světě a utíkal. To ne, my chceme, aby se to vysvětlilo, a budeme spolupracovat. Můžete se ho zeptat, jestli si vzpomíná na ten koncert a na to, co se tam stalo? Question is whether you recall the concert which we are talking about, and whether you remember what happened. As I told the judge and the police when I gave my statement, that concert was like one of literally thousands I've played. I certainly did not know anyone was hurt. When I showed up in Prague, I was very surprised to be arrested. We had no knowledge whatsoever that someone had been injured, much less died. Já to za to, že to byl jeden z koncertů, který hrál tisíce, a nevěděl přesně vůbec, že se něco takového stalo, a takže nemá nějaké přesné vzpomínky na ten koncert, a proto byl taky velice překvapen, když se najednou objevil v Praze a byl zatčen. Jak vlastně v tom vězení byl zhruba měsíc, možná díl, jak to tam vlastně trávil, jak to na něj působilo? What did you do when you were in prison? What were you feeling about the prison? Prison is not exactly a fun place to be, but I had 3 meals a day, a roof over my head, and clothes on my back, so I try to be grateful for what I have instead of what I don't have. I read a lot, I write a lot, I wrote a lot. Wrote some new songs, and exercised in my cell, and talked to cellmates. You know, there's not much to do in prison. No, říká, že vězení není sice nejlepší místo, kde by člověk byl, nicméně, co říká, jsou 3 lídla denně, je střecha nad hlavou, je tam klid, a on to využíval k tomu, že hodně četl, psal, přemýšlel o tom, jaký texty bude psát k písním. No a jako těšil se, nebo očekával to, kdy bude propuštěn. No. Takže taková malá i trošku tvůrčí pauza, dá se říct. Ano, to říkáme my. It was like a little pause during which you were creative.
Yes, yes, very much so. I mean, it wasn't anything I was looking for, but I tried to make the best of my time in any situation. Takže vašemu prohlášení odpovídá pozitivně. A v této chvíli já myslím, že by jsme se rádi odebrali do míst, odkud už má odletět. Ještě poslední otázka, jak se k němu chovali spoluvězni, věděli, kdo je on? How about your co-prisoners? Did they know who you were and how they behave towards you? Some prisoners knew who I was, and I signed some autographs for them and for some guards. But even the people that didn't know who I was, they knew why I was in there. Obviously, this case is in the media. Everyone, the inmates were very cool to me. Nobody was mean to me at all. I had no problems. Takže někteří vězňové věděli, kdo to je. Někteří dokonce chtěli po něm autogram. Dokonce i stráž jedna snad chtěla autogram. Všichni byli k němu hrozně fair a nikdo nebyl vůči němu nějak tvrdý. A jako bylo to ve vězení, on to říkal, srovnával to při jiných příležitostech, bylo to prostě na ty podmínky, v jakých byl, bylo to dobrý. Tak. You will return to Prague. Of course, if it is necessary, you know, my bail was, there was appeal against it twice. I'm no flight risk. I'm an international touring artist. I have to clear my name. So yes, I will come back here if I'm called to court. Museli rušit nějaké koncerty? Ano. Museli rušit koncerty v zahraničí. Ručit třeba náhradu nějakou? To je předčasný dotaz. Dobře.